dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 22. Minule jsem začal vyprávět o jednom velkém válečníkovi, který decimoval Evropu a přišel, jako ostatně někteří před ním, z východu, z Mongolska. Začal jsem povídat o Džingischánovi. On i jeho vojáci se vyznačovali až neskutečnou divokostí, statečností, ale i nelidskostí. Takže národy, které si podmanili, neskutečně trpěly. Tedy ti, kdo vůbec přežili. A tak se na Džingis tažení do Evropy podívej. Když jsem říkal, že si tehdy ještě Temidžin roku 1198 podmanil sousední kmeny Tatorů a roku 1203 porazil a nechal popravit svého dřívějšího přítele, který mu fakticky dopomohl k moci, Toril Khan. V roce 1206 se konal velký mongolský směn, nazýval se Kurultaj, kde se sešli všichni kmenoví vůdci mongolů a právě oni a zde jmenovali Temidžina velkým světovým vladařem v originálu Čingischánem. Musíme se ještě podívat, co toto pojmenování fakticky ale titul znamenal. Ve středoazijských, zejména pak v turkických jazycích, znamená slovo Džingis moře, což tehdy mongolské kmeny chápali jako přenesený význam nekonečna. Nakonec právě odtud má, mimo jiné, jméno bájná postava mořského cara v ruském bále sloví džengis. Ale slovo chán je pak již jednoduché. V překladu znamená král. A právě na tomto sněmu se stal Temidžin prvním velkým chánem všech molgonů a opět s kratkou v jejich jazyce to bylo Cha Han. Nyní již Čingischán si jako své sídelní město ustanovil Karakorum. Nachází se v dnešním východním Mongolsku. Podobně jako již dlouho předtím a ve všech vícenárodních svazcích říší, i v říši čingischána zákonitě muselo dojít k vnitřním rozporům a sociálním problémům. Mnohé podřízené mongolské kmeny žili v horších geografických končinách kde se tolik nedařilo pastevectví, a přitom jim Džingis nařídil odvádět stejně vysoké daně, jako v případě kmenů žijících v příznějších geografických a klimatických podmínkách, takže tyto kmeny byly zákonitě bohatší. A protože již tehdy Džingis Khan věděl, že vnitřní ekonomické a sociální problémy nejlépe, nejlépe řeší válečný konflikt, který kmeny opět sjednotí uvidiny vidiny veliké a bohaté kořisti zahájil Džingischán v roce 1211 mohutnou vojenskou expanzi, která nakonec vyústila v dobytí Číny, Střední Asie, Perzie a dalších území. Jeho vojska poměrně dlouhou dobu dobývala velkou čínskou zeď, která byla postavena právě proti dobyvatelům z území, ze kterého pocházeli i mongolové. Ale nakonec, bylo to v roce 1213, na celkem pěti místech pronikla jeho vojska přes čínskou zeď na území Číny. Jakmile se opět sjednotila, neboť byla rozptýlena po velmi dlouhé linii, aby tím znemožnila účinnou čínskou obranu, zautočila Džingischánová vojska na říši Tin v severní Číně. V roce 1215 se stáhla velká bitva mezi Džingischánem a tínským císařem Sian Kungem a vojsko říše Tin která tehdy nebyla součástí čínského císařství, Džingis Khan na hlavu porazil. Okamžitě se vydal do hlavního města čínského císařství, kterým byl dnešní Peking. V roce 1215 jej dobil, zcela vyplenil a většinu obyvatelstva pobyl. Čínský císař Sian Cung uprchl i s celým svým dvorem do Khai Fengu, kde se opevnil a úspěšně tam Mongolům zdoroval až do roku 1234. Proti velmi rychlé, brutální a nezadržitelně ofenzivě Mongolů se vojensky postavila další říše. Byla to západní říše Liao, ležící ve střední Asii. Jenomže tato říše byla mnohem slabší, než ta předešlá. A tak vojsko říše Liao byla doslova smeteno jenom vedlejším vojskem Žingischána, aniž by se do boje museli zapojit hlavní síly Mongolů. Stalo se to v roce 1217. A poslední chán této říše jmenoval se Kučluk. Byl o rok později drasticky popraven. A Čengis chán pokračoval v tažení dále. Směřoval na západ země. K dispozici už měl čtyři veliké armády. Třem z nich vedeli jeho synové. Byli to Egedej, Džuči a Čádaj. Mongolové se v letech 1218 až 1224 zmocnili celé chorezemské říše, což byla muslimská země v blízkosti Aralského jezera. Původně o tuto říši neměl Čingischán zájem, ale muslimský šách Aládi Alaudín Muhammad jej však v podstatě vyprovokoval tím, že na jeho vojska, spíše jen na některé menší části, poslal svá vojska, aby je přepadala a olupovala. A to přesně podle učení proroka Mohameda uvedeném v Korán. A přitom neustále na adresu Džingischána pronášel urážející výroky, zesměšňoval jej a nazýval jej krysou. A nemohlo to skončit jinak. Džingischán na něj zautočil a opět nikoli s hlavními silami, ale s vedlejší armádou. Šáha doslova rozdrtil a mongolové pak dobili centra této říše Samarkand. Bucharu a Chorezmu, která se nacházela v dnešním Uzbekistánu. Říše, která v té době zažívala velký politický a ekonomický rozkvět, byla naprosto zničena. A převážná část celé říše, teda část obyvatelstva, byla povražděna jen na základě velkohubých prohlášení svého šáha, který se prohlašoval za následníka proroka Mohameda. Ten před mi válečníky prchal, a veliteli vyčleněných oddílů Sibetejem a Džebem byl pronásledován až ke Kaspickému moři, kde byl v roce 1221 dopaden na zabit. Mezitím, co byl šáh pronásledován, jeho syn, tedy syn šáha, který se jmenoval Džalaludín, jindy tež psaný jako Džalaludín, neboli zkráceně Žalal, se pokusil při řece Indus mongolům vzdorovat, a v tomto roce, tedy v roce 1221, vytvořil novou armádu, se kterou zaútočil na několik oddílů Mongolů a porazil je. Ovšem, to byly vedlejší oddíly mongolské armády, nikoli hlavní síly a byly to většinou oddíly, které se staraly o zásobování. Ty hlavní síly, vedeny samotným vrchním velitelem Džingischánem, brzy žalala, s jeho vojskem obklíčili a Džingischán jej přinutil k bitvě. No samozřejmě jej vyhrál a Džalaludínovo vojsko na březích Indu rozprášil a donutil jeho zbytky k panickému útěku. Šám sám Jalaludín si zachránil život skokem z velmi vysoké skály do řeky a Mongolům zmizel. Mnoho dalších z jeho mužů, kteří se ho snažili napodobit, při skoku do řeky z ohromné výšky zahynulo. Džingiskán pak nechal prohledat celou severozápadní Indii, aby Jalaludína chytil ale ten dokonale zmizel a nakonec se mu podařilo utéct si do Perzie. Po ovládnutí této části světa se Čingis Khan vrhl do Evropy. Jeho vpád se také označoval jako tatarský vpád, ale to bylo mylné označení. Byl to mongolský vpád do Evropy, protože Tataři byli jiným národem. Nejdříve se Čingis Khan zaměřil na země nejbližší, vpadl do Ruska. Tam nalezl velmi snadného nepřítele. Ještě před jeho vpádem do Ruska se totiž rozpadla centralizovaná a dobře organizovaná Kijevská Rus na jednotlivá knížectví, a ve druhé polovině 12. století již nebyla tato knížectví schopna se mongolskému vpádu ubránit pro naprostou nejednotnost. V té době bylo nejvýznamnějším ruským knížectvím Vladimirovsko-Suzdalské knížectví, kde vládl veliký kníže Jurij II. v Vsevolod, Sevolodovič. A podívejme se ještě na další knížectví, která vznikla po rozpadu Velké Kijevské Rusy. Bylo to knížectví Černíkovské. Černigovské, Perejaslavské, Kijevské, muromsko rjazenské Polocké, Smolenské, ale také vznikla velmi bohatá Novgorodská republika. Významné, a to velmi bylo také halíčsko volinské knížectví, které notně zesílilo za panování Romana Mstislaviče a jeho syna Daniela Romanoviče, který byl dokonce korunován jako první král Haličsko-Volinského království. A tak v roce 1223 vtrhli mongolové na Rus. Proti ním se spojila některá ruská knížata a utkala se s Mongoli, jejich říše se později nazývala Zlatá horda, v bitvě na řece Kalce. A my se na tuto bitvu podíváme podrobněji. Bitva se strhla 31. května roku 1223 a představuje jednu z nejvýznamnějších bitev ruských dějin. A to i přesto, že ji slované drtivě prohráli. Musím ještě připomenout, že v době vpádu mongolské zlaté hordy do Evropy se jim běžně říkalo Tataři, ale opět opakují, že to byl špatný a nepřesný název, nebo se jednal skutečně pouze o Mongoli. Před touto bitvou ovládal Genghis Khan již ohromné území od Číny a Koreje až po Kaspické moře. Před touto bitvou se ruská knížeta bránila v několika bitvách a všechny prohrála ať už se jednalo o bitvu u řeky Kubáň, ta se konala v roce 1221, o rok později porazila zlatá horda Kumány. Ostatní, západněji usídlená knížeta tomuto vpádu zatím nevěnovala příliš pozornosti, neboť se sama hlavně soustředila na plenění a kořistnické vpády do tehdejšího Bulharska. Ale pak se najednou mongolské hordy objevily i u nich a pálili, vraždili a plenili vše, na co přišli. Počátek bitvy nám popíše tehdejší kronikář, a to takto. Léta páně 1223 přitáhlo vojsko, o jakém dosud nikdo neslyšel. Bezbožníci zvaní Tataři přitáhli do polovecké země. Mogolské vojsko bylo vedeno dvěma zkušenými a oblíbenými vojevůdci. Nojonem Džebem a Subatajem Bagaturem. A protože se mongolové do této doby ještě se západním vojskem nikdy nesetkali, <kly> měla být tato bitva jakousi zkouškou jejich sil a vojenského umění. Oba generálové, mongolští generálové, dostali od vrchního velitele po jednom tjumenu, tedy jeden tjumen je deset tisíc bojovníků. Samotná bitva začala pro ruská vojska zdánlivě dobře. Knížeti Danielovi se podařilo obrátit mongolské útočníky na útěk a toho využili jeho lukostřelci, kteří připravili mongolské vojsko o několik stovek mužů přesnou střelbou. Mongolové se tudíž stáli, ale nedali se na panický útek, úprk. Sice utekli, ale organizovaně. Rusové reagovali tím, že poslali tisícovku jezdců na další předsunutý pluk Mongolů. A i tento střed skončil ruským úspěchem, což značně pozvedlo bojovou morálku ruských vojsk. Mongolové před dotírajícími ruskými jezdci, a těch bylo stále víc, neustále ustupovali, ale přitom se úspěšně bránili, takže se ruským městcům nepodařilo je zdecimovat. Po celých devět dní Mongolové ustupovali před dotírajícími Rusy, jenomže ti ale naprosto netušili, že je mongolové vlastně lákali do pasti, kterou pro ně oba mongolští generálové přichystali u řeky Kalky. Jakmile k ní ustupující mongolské oddíly, následované ruskou jízdou dorazily, situace se rázem zcela obrátila. Tomu, co následovalo, následovalo nahrávalo i několik faktorů na ruské straně. Především to byla nejednotnost ruské armády. Fakticky ale byla jednotnost zcela vyloučena. Neboť Rusům té armádě velelo hned několik knížat, kteří spolu nekomunikovali a jednali pouze z hlediska vlastní situace a pozice. Za to Mongolové byli vedeni jednotně a byli jednolitým vojenským celkem. Oba mongolští generálové se shodli na taktice rychlých útoků a ústupů, kdy se v útocích rychle střídali další a další oddíly. Mělo to velký význam. Neboť zatímco útočili a opět ustupovali další oddíly, ti, což vyrazili do boje jako první, si mohli dostatek času měli na to, aby si odpočinuli, a pak opět vystřídali další oddíly a vyrazili do útoku. Jenomže nepřítel se však musel bránit jedněmi a těmi samými vojáky a čelit neustálým útokům. A tím se vojáci, tedy ruští vojáci, velice vyčerpávali. A přišlo nevyhnutelné až k fyzickému zhroucení vyčerpaní ruští vojáci již nedokázali neustálým útokům zdorovat a začali z bitvy utíkat. Jakmile to mongolé spatřili, najednou vrhli všechny své síly do jednoho ohromného útoku a zcela ruské linie rozvrátili. A to už se ale rusové dali na panický a zoufalý útěk a byli mongoli, mongoli loveni jako zvěř. Tento první den bitvy neboť ten první střed z hlediska Mongolů bitvou nebyl, padlo přes 50 tisíc ruských vojáků. Zálohy rusů byly v opevněném táboru. Byli poměrně početné a velel jim knížem Stislav II. Tomu mongolští diplomaté oznámili, že se s ostatním dohodli s ostatními knížaty o ukončení bojů a zaručili mu svobodný odchod. Knížej mu věřil ale byl okamžitě zajat. A poté, co vítězní mongolští generálové uspořádali hostinu na oslavu vítězství, knížete během této hostiny brutálním způsobem umučili. Většinu vojáků v táboře potom povraždili. Bitva tak skončila na vítězstvím Mongolu. Džingic byl z výsledku své, no řekněme, experimentální výpravy naprosto nadšen. Zjistil, že i západní národy jsou lekce porazitelné, a dalo by se říci, že mu narostl řebínek. Na druhou stranu je nutné dodat, že opodstatněně. Pokračoval tedy ve svém západním tažení a roku 1237 dobil Kijevskou Rus naprosto celou. Ve vítězném tažení pokračoval na Krym. I ten dobil a zamířil na Ukrajinu. Dobil jí téměř polovinu, aniž by poznal porážky. Ale pak zcela rozumně usoudil, že jeho vojáci jsou již vyčerpaní a unavění a proto svou velikou armádu stáhl, aby se spojila s hlavními čingischánovými silami v, se, v severozápadní Číně a mohl pomýšlet na další výboje. Jeden z hrdinů bitvy na řece Kolce, mongolský generál Džebe, po cestě zpět do Číny zemřel. Za to z druhého generála, vítěze od, Koli, od Kolky, jmenoval se Bagatura, tak z toho se stal pro Mongoli národní válečný hrdina. Ruské území tak upadlo dlou, do dlouholetého vlivu chanátu Zlatá horda, který založil v roce 1242 jeden z Čingiskánových synů a Rusko muselo Mongolům po dlouhá léta platit velice vysoké poplatky. Ještě dříve, než se mongolové stáhli pod vedením Džingiskánova vnuka Bátua a generála Subeteja, vpadli a zcela rozvrátili říši volských bulhárů a postupně obsadili celé území někdejší veliké kijevské Rusy. Padla a byla vypleněna a obyvatelstvo vyvražděno. Další ruská města Rjazaň, Vladimir, Suzdal, Černikov a mnoho další. V roku 1238 porazili Mongolové další ruská knížata v bitvě na řece Siť. O nich jsem ale záznamy jaksi nesehnal. A v této bitvě padl další ruský kníže. Byl to vladimirsko suzdalský kníže Jurij II. v Sevolodovič. A roku 1240 pak Batuová vojska dobila i samotný Kije. O tom, jak město po dobití Mongoli vypadalo, psal roku 1245 papežský vyslanec Toto. Jeli jsme tudy, a sami jsme viděli všude nespočetné hromady lidských lebek a kostí. Město bylo kdysi bohaté a velice lidnaté. Teď však z něho nezbylo téměř nic. Stojí tam sotva 200 domů a jejich obyvatelé žijí v tuhém otroctví. Konec citátu. Ten papeský vyslanec se jmenoval Giovanni Carpini. Jedinými, jedinými ruskými centry, které se nájezdníkům před nájezdníky podařilo ubránit, a nedobyli a neobsadili, byli Novgorod a Pskov. A ještě musím zmínit jeden fakt. Poražený kmen kumánů, byli to ale taky divocí a bojovní kočovníci, uprchl před plenícími a vraždícími Mongoli, kteří je početně mnohonásobně převyšovali, takže se jim stejně krutí divocí a vraždící kumáni nedokázali ubránit. A tak tedy ti kumáni uprchli do uherských nížin, kde je uherský král Béla IV. usadil na územích mezi řekami Tisou a Dunajem. A po čase, když pominuli nájezdy Mongolů, použil král Béla IV. Kumány proti nám, Čechům. Ale o tom si řekneme později. Čingiský Čingischánovi diplomaté pak Bélu IV. žádali o vydání Kumánů, kteří podle nich byli již jejich poddanými, což uherský král odmítl a tím zavdal Mongolům záminku pro chystaný vpád do Uerska. Ten vpád byl chystaný ještě dávno předtím. <těk> Nesmíme si ale myslet, že Mongolové byli pouze nevzdělaní dobyvatele a brutální plenitelé a vrazi to v žádném případě. Zatá horda si totiž vychovávala své diplomaty v západním stylu. Učila je, to ústy zajatců, kteří to dostali za úhol, západní evropské jazyky, a ty diplomaty učila i evropským dvorním manírům. Tito, jak se tehdy říkalo, tatarští vyslanci, pak jezdili po celé Evropě a vládce měl tak detailní znalosti o poměrech a příbuzenských vztazích mezi evropskými panovníky a státy, které jejich průzkumní jezdci a špehové procestovali. Dostali se až do francouzského království. <kým> a válečná strategie Mongolů byla díky nim proto rozdělena do několika fází, která pro následníka Čingis Chána, velkého, velkého, chána Egedeje, podrobně vypracoval generál Subetej. Ale dříve, než se rozhovořím o vpádu Mongolů do panonské nížiny, musím se zmínit o samotném zakladateli veliké mongolské říše Džingis Chánovi. Ten po definitivní porážce nepřátel na zábadě se zaměřil na zničení dynastie západní Sia v severní Číně. Tam sice na zamrzlé řeče, řece Yangtze mongolové čínské vojsko porazili na hlavu. A Čingiskán pak opět vytáhl proti další severočínské dynastii Qin. Bylo to v roce 1227. Jenomže v průběhu tohoto tažení zemřel. A zemřel příznačně. Jelikož mongolové trávili většinu života na koních, Trávil na něm svůj život i Genghis Khan. A stalo se mu to osudné. Ne 18. srpna roku 1227 ve věku 65 let spadl ze svého oblíbeného koně a na následky zranění zemřel. A naprosto stejně, jako u jeho předkůdce Atily, byče božího, tedy Hunu, tak ani v případě Khana Není známé místo jeho hrobu. Sice se o něm vyprávějí celé legendy, ale ve skutečnosti se hrob Čingischána nikdy nenašel a navíc se ani netuší, kde by vůbec mohl být. Po smrti zakladatelů, zakladatele veliké říše Čingischána, se vlády nad, nad touto říší ujal jeho syn, veliký Chán Egedej. Povězme si také o něm něco více, neboť tento vládce Tatarů, jak se jeho nájezdníkům říkávalo v jeho době, byl možná ještě krutější než jeho otec Genghis Khan. Egedei se narodil 7. listopadu 1186 a zemřel 11. prosince 1241 ve věku 55 let. Byl třetím synem Genghis Khana a po jeho smrti druhým velkým chánem mongolské říše. Pokračoval v expanzi, kterou začal jeho otec a stal se světově známým tím, že dovedl Mongoli nejdál na jich a západ při invazích do Ázie a Evropy. Ovšem nebyl jediným ze synů Číny který vedl mongolská vojska dobývat svět. I jeho bratři se činili. Ti dobývali další území Číny, Perzii a vůbec Střední Ázii. Egedej vyslal armádu i do Ruska, ale nevedl ji osobně. On, nejbrž jeho vynikající generál Bátů, který stál v čele mongolské armády, on to byl princ a i při, při vpádu do Evropy podobně jako jeho otec, tedy Egedej, měl několik manželek a nespočetně konkubín. Sám přiznal sedm synů a jako svého nástupce určil svého vnuka Širemuna. Ale po pěti letech regenské vlády po něm obdovělé Tergene se nakonec stal dalším velkým chánem jeho syn Gijik. Zajímavostí vlády Egedeje bylo velmi moderní zřízení. V roce 1235 totiž zřídil na celém území ovládané Mongoli poštovní službu placenou státem, jako vůbec první na světě. Před popisováním v pádu Mongolů do Uherska musím přiblížit politické poměry, které v té době v uherském království vládly. Po nepříliš úspěšném panování velmi slabého krále Ondřeje II ten panoval v letech 1205 až 1235, vzrostla moc šlechty natolik, že si vynutila zlatou bulou od panovníka potvrzení svých až neskutečných svobod vůči království a všelijakých výsad. Tím šlechta posílila svou moc na úkor vládce. Takže jeho zpráva země byla velmi omezená. Jenomže po něm, po Ondřejovi II. se dostal na trůn král Béla IV. Ten panoval velmi dlouho v letech 1235 až 1270, a snažil se omezit moc velmožů, kteří fakticky ovládali stát, a to pomocí různých opatření ediktů a dalších nařízení. Tím velice omezoval moc, ale především finanční příjmy velmožů, což jim přirozeně velmi nelíbilo, a proto se ty velmoži stavěli králi na otvor. Aby si Bela IV. moc upevnil, zavedl tzv. hradní jobagiony, což znamenalo hradní rytíři. Byli to příslušníci nejnižší šlechty, kteří dostali hrady a příslušně vesnice kolem a právě oni vytvořili posádky královských hradů. A jelikož se jejich majetky a dostali ho od Béli, nacházeli v širokém okolí jejich hradů, pečlivě si je hlídali i proti ostatním šlechticům, především proti protikrálovsky zaměřeným rodům. A tito Jobagioni si pořídili velice posetné, početné a dobře vycvičené posádky, stejně tak byly výborně vyzbrojené a protikrávští šlechtici proti ním většinu válečné světy prohrávali. A tak tímto opatřením si krála Béla IV. svou moc upevnil, ovšem nikoli natolik, aby odbojnou šlechtu zcela ovládl. To se mu nepodařilo. <kly> Jakmile byl Mongolí dobyt Kiev, král, uherský král Béla IV. dobře věděl, že dalším na řadě bude Uhersko a proto se začal připravovat na válku. Měl to ale velice těžké. Protikrálovská šlechta toto nebezpečí bagatelizovala tím, když tvrdila, že jim dobře slouží kumáni, kteří jsou s Mongoli zpřízněni a že se země nemusí mongolského vpádu vůbec obávat. Pravda to byla jenom spola. Bylo pravdou, že několik kumánských kmenů bylo brutálním způsobem porobeno Mongoli a tito kumáni byli pak odhodláni proti Mongolům bojovat. Na druhou stranu byla ovšem i pravda, že se mnohem více kumánských kmenů k Mongolům připojila dobrovolně a to je jednak z vrozené krutosti a nelítostnosti vůči porazenému nepříteli, což měli naprosto stejné s Mongoli, ale především kvůli kořisti. A taky věděli, že se nemá smysl proti Mongolům postavit, protože by to nevyhráli. A taky sloužili. A vydělávali na tom. Na druhou stranu, královský dvůr tvrdil, že Kumáni by se přidali jako spojenci k Mongolům, až kdyby tam přišli. A že se jim tedy důvěřovat nedá. To říkali dvorští politici. A měli pravdu. Načelní Kumánů byl to kdysi on, kdo za žolt svým mužům slíbil královi věrnost chtěl svou přísahu jako čestný muž dodržet a nutil své muže kumány k témuž. Těm se ovšem zdal královský žol příliš malý a už se viděli, jak loupí a kradou v dobitých městech obrovské bohatství. A tak se proti svému velení kumáni zbouřili a celé vedení, tedy kumánů, velení, včetně náčelníka povraždili dovření Kumáni pak ujeli vstříc Mongolům a přidali se k nim. Takže ti politici na Uherském dvoře měli pravdu. Uherský král Bela IV. tak nemohl počítat ani s pomocí velmožů, ani s Kumány. Měl to těžké. Navíc i ti ze županů, tedy jakýchsi krajských vládců, kteří byli králi věrni, schromažďovali své oddíly jen velmi pomalu a velmi neochotně. A za této situace, se mongolská ohromná armáda blížila k uherskému králu. Strategie Mongolů, a to už jsem říkal, pro boj se západními státy a jejich vojsky vypracoval generál Sibetej, nebo Subetej. A uherska se týkala hned první z nich. Podívejme se tedy na ně. Severní proud mongolské armády, který se stával z dvou tjumenů, jak jsem mi říkal, že každý tjumen čítal asi 10 tisíc jesů, takže se jednalo o 20 tisíc jesů, Měl pod uvelením generála Kadana napadnout Polsko. Tam měl zaměstnat polského krále Jindřicha, ale i přilákat českého krále spojence polského krále Jindřicha. Ten český král byl Václav I. Ale podle možnosti se vyjíbat bitvám. Důvod byl prostý. Aby se jak polský, tak i český král nemohl s vojskem vypravit na pomoc uherskému králi Bélovi IV. Jižní prout mongolské armády pod velením sabotného Subeteje a Bátů Chána, což byl mongolský princ, měl napadnout Uhry a svést rozhodující bitvy, Uhry porazit a zem zcela vyplenit a ovládnout. Pak, hovořila Sibetejová strategie, si měli armády chvíli odpočinout, Oba proudy se měly spojit a dobít pak společně Polsko. Později se ukázalo, že to nebylo potřeba, ale o Polsku si povíme ještě později. Další fáze strategie Subeteje pak počítala k dobytí Německa a Francie. Ovšem tyto fáze se již nikdy neuskutečnily. Naštěstí pro tyto země. Začátkem března roku 1241 zahájili mongolské oddíly pod velením prince Bátů tažení douher. V polovině března pronikly první oddíly přes karpatské průzmyky, které bránilo vojsko Palatina Dionýze a bylo poměrně lehce poraženo. Hned na to, ještě v témže měsíci, již byli na území mezi Dunajem a Tisou a 17. března dobili a vypálili město Váč, jen 30 kilometrů od dnešní Budapešti. A samozřejmě, jak bylo jejich zvykem, obyvatelstvo vyvraždili nebo vzali do otroctví. Uherský král Bela věděl, že se s Mongoli musí střetnout v rozhodující bitvě. Ta se odehrála 11. dubna nedaleko vesnice Muhy u řeky Slaná. Podívejme se na tuto bitvu podrobněji. Uherský král Bela IV. byl v nezávěděhodné, hodné situaci, to už jsem říkal. Neboť mu odešla velká část úderných oddílů, kumáni. A tak o tom jsem již taky hovořila. On s ním velice počítal, aby mohl zastavit mongolský příval. Vyhlásil uherský král všeobecnou mobilizaci. Což znamenalo, že každý uherský šlechtic se musel se svými oddíly dostavit a proti mongolům bojovat. Ovšem, samozřejmě ty šlechtici si platili ty své oddíly ze svých prostředků. A každý ten šlechtic podle velikosti svého panství měl předepsáno počet mužů, i jejich, je, řekl by, řekli bychom dneska, odbornosti výzbroje a výstroje. Ovšem uherská šlechta se nescházela na určené místo poblíž pešti příliš ochotně. A do, dokonce někteří šlechtici, kterým byla politika bély čtvrtého proti srsti, se natažení odmítli účastnit. A bylo jim to jedno a bylo jim jedno, jak dopadne celá uherská zem. I tento fakt svědčí o krátkozraké politice některých vysokých šlechticů v Uhersku. Navíc se docela uherského vojska postavili velmi neskušení a lze říci, že i hloupí a namyšlení velitelé, kteří podceňovali protivníka. Od pešti proti Mongolům vytáhli, a vojsko se zastavilo až u rozvodněné řeky Slaná u vesničky Muhy. Podle tehdejších kronikářů mělo uherské vojsko asi 25 tisíc mužů, ale stále ještě nebylo kompletní a jeho velitelé čekali na posily. Další uherských kronikářů ale uvádějí počet vojáků mnohem vyšší, od 60 do 80 tisíc mužů. Pravda bude zřejmě asi někde uprostřed, tedy kolem 40 tisíc vojáků. Vojsko však vedli naprosto ve, válně, ve válce neskušení velitele, jak jsem říkal. A To platilo zejména o knížeti Kolomanovi, halickém knížeti, stejně jako o arcibiskupovi Ugrínovi. A ten už o bitvách nevěděl vůbec naprosto nic. Ale neskušený v boji byl i další z velitelů, který byl templářský mistr, Rembald de, Vosco. Již z těchto faktů jasně vyplývá, jak mohla tato veliká bitva asi dopadnout. O naprosté nevědomosti o způsobu, způsobu vedení války svědčí i další z rozhodujících faktů. Po příchodu vojska, uherského vojska, k vesnice Muhy a na břehu rozvodněné řeky Slaná dali velitelé uherského vojska příkaz vybudovat tábor opevněný poměrně dobře postavenou vozovou hradbou a tam, ukryto za ní, vojsko čekalo na posily. Tož by bylo v pořádku a není k té veliké chybě. Velitelé dali hlídacími vojáky pouze most přes řeku, protože vůbec nepředpokládali, že by mohla existovat i jiná možnost, jak rozvodněnou řeku překročit. Takovou hloupost by zdatný a zkušený vojevůdce nikdy neudělal. Den před bitvou se do uherského tábora dostal ruský zběh z mongolského vojska, který Uhrum prozradil, že se mongolové chystají v noci napadnout právě onen zmiňovaný most. A skutečně k tomuto útoku došlo. A knížeti Kolomanovi se podařilo mongolský útok na most snadno, velmi snadno, až podezřele snadno odrazit. Poté, co mongolští vojáci utekli, vydali se ti uherští zpět do tábora oslavit alkoholem samozřejmě své vítězství, protože se domnívali, že porazili hlavní síly Mongolů. Jenomže se krutě mýlili. A nebo byli tak hloupí a naivní. Princ Bátů totiž své vojsko rozdělil a jen velmi malý oddíl poslal útočit na most, aby upoutal uherskou pozornost a část mongolského vojska pod Sibedejovým vedením překročila, i když byla rozvoděná tu řeku slanou jižně od uherského tábora, aniž by to kdokoliv z Uhru spozoroval. Vůbec neměli hlídky, nic. Slavili. Nebyly postaveni hlídky ani u toho mostu. Další část mongolského vojska pod velením Šejbana překročila řeku na sever od, tábor, od tábora. A jakmile dostal Bátu zprávu od rychlých poslů, že obě části vojska jsou již na druhé straně, zautočil ve středu své bojové linie na most. A opět se jednalo o noční útok. Nad ránem se Bátuovi podařilo prorazit obranu mostu pomocí katapultů a hlavně proto, že zezadu zadu zaútočili oddíly Šejbana, o kterých Uhrové vůbec nevěděli. Následně se mongolské vojsko sešikovávalo a v tu chvíli Koloman a templářské oddíly podnikli útok na šikující se Mongoli. Byli však krvavě odražený a nuceni ustoupit zpět do tábora. Ono totiž to šikování byl taky manévr, taky les. O průběhu bitvin psal současník Rogerius toto. Když se ukazovalo, že umlévají, podnikl králův bratr kníže Koloman spolu s Družinou, kterou byl stov v takové změti schromáždit. Velmi tvrdý útok na jednu část nepřátelského vojska a vytrval v boji skoro celý den. Měl totiž za to, že se mu dostane podpory od zbylé části vojska, ale v tom se velmi zklamal. Tak toto v díle nazvaném Žalostná píseň o zničení královský úerského Tatary, psal kronikář Rogerius. Co z toho vyplývá? naprostá nekompetentnost velení uherského vojska. Pokud kníže Koloman tvrdě bojoval a nestál si zrovna nejhůře, měli mu ostatní velitelé vyslat na pomoc zbytečně otálející vojsko v táboře. Žel? Nestalo se tak. Král Bela v táboře totiž vůbec nepřistoupil k žádným přípravám na boji za což byl velice kritizován arcibiskupem Ugrínem, ale i ostatními velmoži. Když se hlavní síly krále Béli zdlouhavě a příliš pomalu připravili k boji, princ Bátů mezi tím již soustředil na západním břehu podstatnou část svého vojska. A pak došlo k dalšímu boji a opět si úři nevedli zpočátku špatně. Zastavili postup Bátuovi armády a nedovolili lidí postoupit k řece. V tomto tvrdém boji dokonce padla i velká část osobní stráže Bátua a sám princ byl zachráněn jen zásluhou dalších oddílů, které útočící uhry zahnali. Zatím tedy probíhala bitva nerozhodně. To se ale změnilo, jakmile se dostavilo Sibedejovo vojsko, které až do této doby stavělo v povzdálí další most. <kly> Vpadlo totiž útočícím uhrům do týlu a přinutilo je se opět stáhnout do opevěného tábora. Jenomže ten byl ale příliš malý na tak velký počet vojáků. A navíc byl pod neustálou hustou střelbou mongolských učišníků a vojáků obsluhujících katapulty. <kly> Proto velice brzy v táboře vypukl naprostý chaos a horské vojsko začalo utíkat. Jen části vojska se však útěk podařil, když vojáci prorazili nepřátelské obklíčení a prchali na západ. Většina vojska pak byla částečně pobyta v boji, neboť se vojáci tvrdě bránili i bez svých velitelů a velká část vojáků byla povražděna až po dobytí tábora. Mezi prchajícími byl i zraněný kníže Koloman a uherský král Béla IV. Ani při útěku však nebyli uhři jednotní. Zatímco Koloman prchal se svými jednotkami do pešti, král utíkal směrem na Bukové hory. A prchal i arcibiskup Ugrín, ale byl i se svou gardou zahnán do bažin, kde se utopil, stejně jako většina jeho vojáků. Mongolové pak pronásledovali utíkající vojáky a většinu z nich dopadli a pobili. Bitva tak skončila naprostým debaklem uherských vojsk. Po pak Tataři jak se, a opět říkám, nesprávně říkal Mongolům, zcela ovrádli celé uherské království. Takže ti z královských vojsk, kteří přežili, ze země utekli, aby se vyhnuli pomstě Mongolů. Protože všichni účastníci bitvy u řeky Slaná, kteří ze země neutekli, byli krutým způsobem popraveni, například byli trháni čtyřmi koněmi. V zemi tak nebylo nikoho, kdo by Mongoli ze země vyhnal. Jen malý zbytek šlechty, která se ještě snažila bojovat, dal dohromady vojsko a tomu se od dubna 1241 do ledna 1242 podařilo Mongolům zabránit, aby překročili Dunaj k dalším výbojům. Jenomže pak ale přišla neočekávaně tvrdá zima a Dunaj zamrzl. A Nebylo jí v silách uhlu zabránit, a my mongolové kdekoliv lehce zamrzlou řeku překročili, a to na mnoha místech, jak měli ve zvyku. V Horské království pak mongolové pustočili až neutevř, neuvěřitelně po celý rok, kdy jim za oběť padlo tisíce a možná až deseti tisíce lidí. Král Bela IV. nejprve utekl do Rakouska k vévodovi Friedrichu II. A ten se ke svému evropskému sousedovi zachoval jako sketa zajal ho a požadoval na Bélovi čtvrtém ohromné výkupné. Král mu musel odevzdat všechny cenosti, které sebou při útěku, vezl na vozech a navíc mu přenechal smlouvou i tři západní župy uherského království. Teprve pak je ten Rakušan opustil a král odešel až na Jadranské pobřeží, konkrétně na hrad Trogir, kde zůstal až do odchodu Mongolů ze země. Mezitím na následky zranění zemřel jeho bratr, kníže Koloman, zatímco mistr Templářů i se svými rytíři zahynul přímo v bitvě. On nebyl žádný straték, ale byl statečný muž, stejně jako rytíři Templářů. Byli pobyti téměř všichni. A nakonec je na zajímavost k této bitvě. Evropští válečníci si vyzkoušeli na vlastní kůži poprvé účinnost střelného prachu, který používali čínští žoldnéři v mongolském vojsku, a používali jej jako vrhací granáty, vybuchující v řadách nepřátel. Samozřejmě to ty výbuchy, dým a, a, a splameny působily v řadách uherských rytířů a vojáků neskutečnou paniku, nesnali to. Nakonec však mongolští dobyvatelé v Uhrách nezůstali. A to proto, že v roce 1242 se princ Bátů dozvěděl o smrti jeho strýce velkého chána Čingischána, a proto se i s celou armádou vydal zpět na východ do hlavního města Mongolů, které se tehdy, jaký jsem říkal, jmenovalo Karakorum, aby se účastnil volby nového chána. Myslel si, že se stane tím chánem on. Nestal. A uhry si oddechly. A král Béla IV. se mohl do země vrátit. V příští částech budu o králi Bélovi šltem ještě mnohokrát hovořit. Když jsem se zmínil o tom, že Mongolové poslali menší armádu do polského království, když uvažovali o vpádu do Uherska, aby tím zabránili eventuální pomoci Poláků, Čechů a Moravanů u Na <kly> Nakonec se ale ukázalo, že i tato, dnes bychom to nazvali jako klamnou operaci, takže i tato armáda si s Poláky poradila, a dobila i toto království. Jednalo se o tzv. severní mongolskou armádu, které vedeli společně generálové Kajda a Bajdár. Ta postoupila do Malopolska a Slezska. Poté dobila Krakov a Sandoměř. Nejprve mongolové rozletili Poláky v bitvě u Chmělníka, ale oni není příliš informací, a náhledně oblehli Vratislav. Proti mongolům, dranzujícím zemi, vyrazil s armádou kníže Jindřich Pobožný. Ten stanul v čele spojeneckých vojsk z kleckých a polských knížat a do armády se začlenili i oddíly templářů, johanitů a řádu německých lidířů, kteří tehdy v Polsku hojně působili. Vratislav, město Vratislav, se Mongolům velmi úspěšně bránila a těm se jí nepodařilo dobít. Velitelé poznali, tě totiž těch Mongolů, že by museli velmi dobře opevněné, ale i předzásobené město dlouho obléhat, aby jej vyhradověli. a proto se mongolští velitelé rozhodli zanechat město svému osudu a vypravili se i s celou armádou proti polskému spojeneckému vojsku tak rychle, jak to jen šlo. Mongolové, kteří měli zvědy a špiony po celé Evropě, spěchali proto, že chtěli předejít připojení se k polské armádě armády Českého krále Václava I. A opět se ukázalo podceňování mongolských vojsk. Jindřich Pobožný neuváženě nepočkal, až se k němu připojí český král se svou snad v té době nejlepší armádou v Evropě a sám se vydá proti Mongolům. A poté došlo 9. dubna 1241 k bitvě u Lehnice. A my se na tuto bitvu opět podíváme podrobněji. Ale dnes se kvůli času zřejmě dostanu jen k popisu děje vedoucího k této bitvě. <kly> Ještě vám dlužím informaci o počtech armád, které se v této bitvě u Lejnice utkaly. Byly to mnohem menší armády, než v případě bojů v Uhrách, a to na obou stranách. Mugovská armáda pod vedením Kadana, což byl syn velkého chána Egedeje, kterému pomáhalo několik dalších generálů, velmožů čítala pravděpodobně jeden tjumen, tedy deset tisíc mužů. Proti ním se postavil v čele spojeneckých vojsk polský kníže Jindřich II. Pobožný, který měl přibližně stejně početnou armádu. Někteří historikové se spíše kloní k počtu o něco menším, kolem osmi tisíc mužů. Paradoxem skutečně je fakt, že tato menší mongolská armáda ve skutečnosti nebyla vůbec armádou invazní, nýbrž trestnou. Do polského království vnikla pouze proto, že pronásledovala kumány prchající z jihoruských stepí právě do Polska a mongolové je považovali za své poddané a tak je chtěli jeli potrestat. A druhý důvod už jsem říkal, zároveň tam měli Poláky a Čechy zaměstnat, aby nešli na pomoc uherskému královi Bélovi IV. A nakonec si tato malá trestná armáda, tedy 10 tisíc mužů, stačila na dobytí polského království. Podívejme se nyní na to, jak Jindřich II. pobožný rozdělil své síly. Svou armádu rozdělil na pět částí. Ze strategického hlediska to, bylo nepříli, to bylo přílišné rozdělení vzhledem k počtu jeho vojáků. První oddíl tvořili moravané, templářské rytíře, ale i sleské a bavorské havíře vedl Boleslav, syn přemyslovce Děpolda III. Další oddíl tvořili Poláci, Malopolské rytíře vedl Sulislav, což byl bratr již v té době padlého krakovského purkmistra. Třetí část armády Horní Slezany vedl Měšek druhý Tlustý, kníže Opolský a Ratibořský. Ra Čtvrtou část vojska tvořili voje samotného vrchního velitele Jindřicha II. Pobožného, který vedl Slezany a Poláky, tedy Velkopolské těžké rytíře, a konečně pátá část armády byla tvořena houvcem v rezervě, tedy jakousi zálohou. O samotné bitvě a následcích pro polské království, které bitva přinesla, si ale povíme zase až příští neděli.